Yeah. Hej. Já tak rád dělám hity a celý úděk taky. Od té doby, co to mám doma, je to všechno v píči. Nahrávám to fakt netka, je jedno kolik hodin. Espressa k tomu redka, jede se striktní volen. Krize kozy, no kizy, mama I'm coming home. Tak baby get low, tak baby get low. Dream on, jak Aerosmith a mrtky chtěli kurvit bis, ale bohužel jsme nehrál tady. Jsem krej jak Harry. Ulala, Kasanova Bulgária, píčo jsem to pořád já. Ryže v hlavě mi mrdá, říkám no a, asi je to i pravda, ale I don't give a fuck. Nice trip, fantastic, zakouřenej celý byt, jsem ze strašně z Atlanty, tady se fakt nevolaj pics, a dělám si to chci, ty si mluv shit, baby tajtik a baby tajtik, jsem flér jako Rick, jsem flér jako Rick a baby tajtik. Nice trip, co nemůžeš? Tenhle track je strašně lidské, vodem jsme fakt parchanti, hanebný čuráci, každý trik, bych viděl trik, něco líp než teď a konečně vůbec, prostě máš tě, nesunu vám to, strašně jako bass, a strašně jako bass. Jo, je to. Slyšte lidé tohoto světa, zdraví vás branický bůh. V ruce má tu elko a na krku 500 000. Jenom si rychle shrneme fakta.